Ahoj, já jsem Margreen a vítám tě u tohoto dnešního videa a dneska jsem se rozhodl, že natočím na téma mafie. Asi víte, co to je mafie. Klasika. Kdo ji hrál nebo nehrál, kdo ji hrál, tak to ví, pamatuje si to už, protože už je to hra z roku 2002 do 2017, nebo spíš 2017, ano. A dneska se bavit o tématu mafie, protože už jsem viděl u trojky. Není moc už oblíbená, protože u trojky je to jako, kdyby to bylo GTAčko. Ale to se začíná bavit na konci. První chci se bavit o jedničce a o dvojice. Takže jdeme na to. Mafia jednička je skvělá hra a určitě byste se jí do ní zamilovali. A já taky, protože už ji hraju nějakou delší dobu, hraju ji doteď. A už i Peťan Game to natáčel, už to nějaký youtubeři natáčeli. Já jsem to taky měl plán natočit, ale už říkám si, že to už je hodně koukatelný a říkám, kačku na to. Takže se dneska bavit o tématu Mafie jednička, Mafie dvojka a Mafie trojka. Jdeme na to teda. Mafie jednička, která je už populární hra, ve kterým v roce 2002 vydal jménem jeden návrhář, který se jmenuje Daniel Vávra, vytvořil tuto hru a opravdu se mu to povedlo. Musím říci, že opravdu jako musím říct, pochvala, velká pochvala, všetky dubbing krásně, na to Paulio teda bacha, jo, ten docela má drsný hlášky, ale opravdu štělý. Tím pádem jdeme na, ještě krátce bych řekl, u té Mafie jedničky. Tím pádem tam je taky, jsou tam hodně prostý slova, jo, ale to nevadí, ale je to docela vtipný, jo, s tím Paulio, jako tam zastřelí a tohleto a na konci za celý by to Joe'em do Tomace. A tím pádem už přejít na tu Mafii dvojku. A Mafie dvojka už je taky vypracovaná z roku 2010, která vyšla, no, vyšla 2010 a opravdu mě taky pobavila. Jo, takže musím říct, že Mafie jednička versus dvojka je perfektní, musím pochválit, ale dalo jim to práce. Daniel Vávro musí pokračovat dál, protože už vidím, že už tady je u té trojky německý člověk, který se jmenuje, já si se nepamatuju jméno, a si podívám, nějaký Matthias Worch, tak to ne, německý vývojář, německý návrhář, který vytvořil Mafii trojku. Že moje Mafia trojka, už to i fanoušci nesnáčejí. OK, jsou tam český titulky. Grafika už není tak dokonalá, jako kdysi byla. Jo. Ale prostě nechápu tu logiku, jak můžu Mafia trojku dát jako GTAčko. Tím pádem tam máte mapu. Jo. Nemá to vůbec příběhou linii, nemá to nic prostě. U tím Mafia jedničky Mafia dvojky bych příběhové linie, tím pádem se bá, nevím, u Mafie dvojky byly kapitoly. Kapitola jedna, prostě někam dost, kde si byly už si síly, Mafie dvě, potom kapitola druhá, tam byl sladký můj domov, tak ne, jo, a u Mafie jedničky to bylo podobný, nabídka, která se neumítá, tohleto, krásný, příběh, perfektní, opravdu se jim to povedlo. Ale jak přijdeme na tu trojku, tak co mi na to řeknete? Píšte do komentáře vaše názory, protože by bylo zajímalo, jaký máte názor i vy. Takže Mafia trojka, ano, je tam český titulky, ale není to dobrý, není to dokonalý, protože si lidi stěžují už, že proč zrovna Mafii jedničku, Mafii dvojku udělali český dubbing a trojku ne. To je už podobný jako, to je taky trošku mimo téma, u Assassina Creeda jedničky byly dubbing a pak další ne. Maximálně u Syndicate nebo Unity, teďka nevím. Jo? Takže u Mafii jedničky, u Mafii dvojky perfektní, musím pochválit, potlak na Daniela Vávru. Daniele Vávro, super vývoj a musím ti říct, držím ti palce. Jinak německý návrhář, který vytvořil Mafii trojku, bohužel, palec dolů. Jako hrál jsem jí chvíli, potom mi to přestalo bavit a
nedohrál jsem tu hru úplně do konce. Jo, takže opravdu, jako hratelnost, tohle to je dobrý, ale prostě není tam, prostě český dubbing, nebo prostě ta grafika už není tak dokonalá, která prostě tu hru prostě nemá tam vůbec jeho linii. Jo, je to už GTA, jako GTAčko, a to opravdu nejde. Jo, takže bylo to tak. Jo, Daniel Vávra, který byl šikovný a vypracoval to krásně. Jo, Matias to asi tak píše, aby to řekl, odfláknul. Takže dámy a pánové, jestli vám se to video líbilo a chtěl bych říct, že jestli se vám opravdu to video líbilo, zanechte like, odběr, komentář a napište mi do komentáře váš názor, jaký máte názory na Mafii trojku a určitě vše, co jsem řekl tady, tak stačí všechno, ale možná ještě tipujete, chcete říct, kdo tam hraje v jedničce, dvojice, trojice za hlavní postavu. U jedničky Mafie jedničky hraje Thomas Angel, Lombard, ne? Angel? U dvojky hraje Vito Skeleta a u trojky Lincoln, který pochází z Vietnamu, protože tam měli válku, takže přišel z Vietnamu. A jestli budete chtít to video vidět tady, kde, tak vám to pošlu na YouTube, na Facebook a dole po popisku vidíte můj facebookovou stránku, kterou vám napíšu dole pod video. Jinak, jestli vám toto video líbilo, tak zanechte like, odběr, komentář, budu vám rád a stačí všechno, co jsem řekl k tomuto tématu a opravdu když tak si dáte tu jedničku, dvojku, ale nehrajte trojku. Děkuji. Takže se mějte hezky, krajte básně a zatím čau a uvidíme se v dalším videu. Čau.